Muslim, je lhe disse outra vez que soubes ali. Porque je te chinais lá. Tu é bebê e azeic. Por já tinha aqui mojna, bdibê. Nikdo neumí říct, co chtěl. Co bych chtěl? A všichni tady lšou. Co to do pindy meleš? Já nerozumím ani slovo z toho, co tady meleš. Je to blázen! Je to blázen!